Dneska vám poradím, jak si udělat těstoviny úplně bez obilovin, protože těstoviny to je oblíbená potravina snad naprosté většiny z nás, ale někteří z nás chtějí nebo musí ze zdravotních důvodů omezovat lepek, pšenici, obiloviny a myslí si, že těstoviny v žádném případě tedy nemohou, ale mohou. Je možné udělat těstoviny naprosto zcela bez jakýchkoliv obilovin. Jak na to? Ten recept najdete na webových stránkách Lucie Grusové www.paleosnadno.cz. Ty stránky jsou úplně perfektní, moc vám je doporučuji. Lucka je další takový nadšenec, která vlastně sama na sobě vyzkoušela, jak jí prospívá omezení sacharidů a vůbec takové to skutečně zdravé jezení ze skutečných potravin. A je úžasná vedle Janiny Černé další člověk, který tady v Česku vlastně je úplně v popředí tvorby nových receptů, které jsou fakt skvělé. Moc doporučuji vyzkoušet. A já teď tady ukážu jeden z těch receptů, to jsou ty těstoviny, oni se nazývají od Lucky Grusové grusetky přímo a jsou velmi jednoduché, připravíte za pár minut a ze tří základních ingrediencí. Co jsou ty ingredience? Jsou to vejce. A tady já vám řeknu tu základní porci takovou, ale u Lucky dáme odkaz a najdete přesný recept. Takže asi na pět vajec dáte jeden bochánek mozzarelli, to je zhruba takových těch 125 gramů, a dvě lžíce vrchovaté psyllia. Psyllium je vlastně vláknina, která na sebe navazuje tekutiny, je samozřejmě naprosto přirozené, přírodní a můžete koupit v některých lékárnách, některých prodejnách zdravé výživy. To všechno pouze můžeme dochutit solí. Toto je naprosto jednoduchý základní recept. Je tam nezbytné naprosto dohladka rozmixovat a velmi rychle to těsto vylít vlastně na plech s pečícím papírem. Rychle rozprostřít po plechu a dát do rozstavené rozehřáté pece. Ta pec by měla být asi na 180 stupňů a po pár minutách bychom měli mít vlastně nám těsto stuhne a vyndáváme, vyklopíme vlastně to těsto a rozkrájíme na nudličky. Co je tam zásadně, je skutečně ta rychlost, aby jsme nejdřív zapli troubu a aby jsme hned, jakmile vlastně těsto máme a vyléváme, velmi rychle dali do té trouby, protože ono by mohlo nasáknout ten pečící papír, jako ono je poměrně dost tekuté a pak by se nám hůře vlastně sundávali z papíru. Jakmile je sundáme z papíru, nakrájíme na nudličky velikosti tvaru, jaké my chceme, nejjednodušší jsou takové tenké proužky a můžeme dát na talíře, můžeme okamžitě konzumovat a můžeme dochucovat, jak jenom chceme, jak známe běžné těstoviny, udělat zeleninovou, rajčatovou omáčku, posypat strouhaným sýrem, anebo jenom s kakaem. Ten, kdo ještě jako nevyřazuje úplně sacharidy, tak si může třeba pokapat máslem a medem. Všechno je možné. Těch možností je skutečně úplně spíš na vašich zálibách, chutích. A tyto těstoviny se dají udělat i do zásoby, dají se dát vlastně do lednice a potom jenom přihřát třeba na nějakém kokosovém tuku anebo přepuštěném másle, rychle přihřát a zase dochutit nějakou teplou omáčkou.